Takže zdravím vás. Je tady, dneska je Silvestr, takže máme tady silvestrovský speciál. Jsem tady zase s Tomem. Ahoj. A OK, tak budeme odpalovat nějaký rachejtle. My jsme tady odpalili Dumbum a skoro jsme celý vystříleli Abracadabra. To jsou takovýhle různý věci. To je tady bordel a potom jsme chtěli ještě zapálit. Někdo jde? Takový prskavky, obrovitácky, jde to vidět. Ale oni nám nejdou zapálit, že? Ano. No, tak proč by tady dneska jsme? Kde jsme hlavně? Jsem tady v restauraci v Štěpánku, můj teďka Jozeska tady pracuje a prostě... Můj teďka je vedoucí. Můj taky, můj tady vaří a tak prostě, takže jo, super. Takže... Máme tady všechno zadarmo. Takže to nebudeme rozebírat. Takže napadlo nás to, jednou tak po noci, jak jsme tady byli, tak jsme vypili asi 10 džusů, nebo kolik to bylo. Džusů, limonád, pepsin a tak prostě 12, nevím kolik jich to bylo. Já 12, ne, já 10. No, prostě jak tak, nevíme. Já 10. A napadlo nás takový nápad, že to má autíčko, který přežije všechno. Flákali jsme s tím z balkónu ze 4. patra, přijelo to i auto, to autíčko a přežilo to. Tak bychom k tomu přivázeli, zkusili přivázat raketu. Tak uvidíme, jak to dopadne. No, my jsme už, jestli se přizdá, tak jsme tady prvně takhle to dali odsaď a takhle to frčelo. Až tam k tomu keřu. Že? Ale... Takže vy uvidíte další. Potom jsme dali ještě mega petardu do kybla. Ten kybl se tady všude vylil a je v něm díra a rozbil. Prosíme, slušně mluv, Tomi. Rozbil. No a potom jsme to zkusili dát do zavařovačky a řekli jsme, jo, v pohodě, to neprdne. No, tam se zkouší zapálit prskavku, nepůjde. No, tak prostě bum, obrovský výbuch. Úplně. No, my jsme mysleli, že to udělá jenom tak to buble. Hele, ještě rodíme jeden rachotivý balónek a co lidem. Ano. Že tak koktál, tak sorry, no, bude za chvilku rok 2018, snad se těšíte, tak hodíme pár rachotivých balónků. Jeden ty, Tomi, a potom já jeden. OK, tak my se vrátíme, až budeme zapalovat. Takže Tom právě zapaluje rachotivý balónek. A ještě moment, ještě bych chtěla říct, že se, no, uděj ty tu reklamu. No. Prostě o půlnoci bude obrovitánská show tady. Máme takový ty mixéry, v tom je všechno. A takový obrovský rachejtle. To je velký třeba jak ten světák a to úplně vyletí a přivážeme petardy k autíčku na to. Ano. Tak bude sranda. Jo. Je tady Silva, tedy trošku, tedy skoro po každé. Víš? Tady budou asi všichni. Tak on nám dovolil to pouštět přes silnicu, to autíčko. No ale my jsme to špatně přivázali a vyjelo to malém na Toma a malé mu to buchlo na Tomsa a malé mu to buchlo u nohou, tak? Ano. Nic, no, bohužel jsem to nenatočil, takže proto teďka začínám natáčet. Ano. Tak, rachotivý balónek, jdeme na to. Tak, Tomíku. Tom zapaluje. Moment. No, zapala. Sorry, že tam nejde nic vidět. Nevadí. Ty vole, to zhodil pěkně málo. Já vím, mě to popálilo. Teďka já jde na rachotivý balónek. Takže se vrátíme, až budeme odpalovat další rachotivý balónek. Čujte, katočko. Jde. Tam. To jsou rady, kámo. To jo. Ale my budeme lepší. Máme kilovku. A dokonce 2. Vám ukážu takový stůl. Ano. Jestli mě slyšíte, pak vám to ještě řeknu. Ano. Zatímco tam ti dopláci odpálí to. Už to dodělali. No, takže potom máme ještě 2 kilovky, tak se těšte. Ano. Pozor, tak zapaluj. Ale chůž to!
vaří. Ještě možná uvidíme, jestli něco máme, když tak nějaký včeličky, nebo uvidíme. Ale Takže teďka bude krátká přestávka. no, malá přestávku dáme. A zatím vám ukážeme takový náš stůl. Tak pojďme se na něho podívat. Je tam Silva, jdeme. Čukne na Silvi. Jdeš tady, to jo. Ale teď. Co ještě něco pustíme, mám pauzu teď. Ale no tak můžete si pustit ještě, ale... Je konec roku, tak já to neberu, ale... Na stůl. Takže, to tady římáky. Ty drachejkráky. Ty Piráti, 3 vulkány, balení, velká včelka, a jahody a pepsi na to nic. To abrakadabra, to jste viděli teď. A ještě je tam pixe a knopka. Takže teď je, myslím, že to nejlepší mám celý pustíme. Neuvážíme autíčku, ne? Tak ukážeme autíčko. Ježiš, já si jdu ještě pro čepicu. Ano. Zatím tam běž. Natočím, víš? Ano. Můj dajle vlog. Ne, oce, ne, Tome. A jo. Hele, autíčko ti ukážeme. Specialito. Moment, Tome, je to ještě. Dám takto, aby to šlo vidět. Jo. Počkej. Tak. Tak jo, specialite. Rychle. Ej! Ne, toto je lepší. Speciál, ty vogo, ten kouř tady. Toms, jak jste na tom? Takže my se zřejmě, takže my se zřejmě asi přihlásíme, až to najdeme, že? Ano. Tak jdeme dát. Jo, to najím. Už jsem to našel. Tak se nerozloučíme. Nerozloučíme, teda neumím mluvit. Uka? Odstrhneme to. Proč je to takhle ustrhne? Ukaž. Tady v pohodě. Kolečka taky v pohodě. Lukáš. Autíčko v pořádku ještě. Teďka uvidíme. To je vlda? Hot. Tak hot, no. Uka? Já to ani sám neviděl, ne? Pustíme ještě něco teď? Možná. Jak jsem si to ještě něco máme? Aha. A jsou tam 2 megapetardy. To diváci chcou vidět. Ano, určitě. Jenom blázen by to nechtěl vidět. Ano, tak kam to dáme? Ani nevím. Tak my něco najdeme a asi se přihlásíme. Tak díkus. Takže takhle už to vypadá. Vypadá to jako celkem nice. Můžu zapálovat. Sepeš. Tak jo, tak to jdem umístit. Jdem? Ano, jdeme.
Jako mě by napadlo, kdyby jsme byli moc bohatí až, takže bychom to celý takhle vyskládali. To ano. Všechny ty děrky. Tak to je kam polož, třeba sem. Kde je zapalovač? Tak já to tady zatím takhle krásně natočím. Podle mě to celý roztrhne. Takže jo. Víš, Tomíku, to celé roztrhne podle tebe také. Podle mě také. Tak se podíváme. Takže ještě se chci omluvit předtím, kdyby to Ty jo, něco tě to udělalo.